Krásný den, vítáme vás u realitního espressa. Stále častěji se setkáváme s rekuperací vzduchu i u rodinných domů. Dříve jsme znali systém rekuperace spíše u komerčních objektů, ale dnes už je běžný nebo stále běžnější i u rezidenčního bydlení. A v čem jsou tedy výhody rekuperace u rodinných domů? Těch výhod je tam spousta, ale hlavní asi bude úspora elektrické energie, protože rekuperace pracuje na principu zpětného využití tepla. Úspora energie je v dnešní době častým tématem, ale jak vlastně ta jednotka funguje? Vzduch, který je z domu odváděn, jde přes výměník tepla, kde předá teplo vzduchu přicházejícímu zvenčí, a to dokonce s účinností až 90%. To znamená, že aby rekuperace fungovala tak, jak má, tak se nesmí větrat? Větrání opravdu není důležité. Rekuperační jednotka zajistí přísun čerstvého vzduchu po celých 24 hodin. A dokonce v případě, že by byla zvýšená hladina oxidu uhličitého, dokáže to jednotka detekovat a nárazově zvýšit intenzitu větrání. Vidím tady i výhody pro alergiky, kteří třeba v pilové sezóně větráním velmi trpí. A jaké jsou ještě další výhody? No, další nespornou výhodou je samozřejmě udržování vlhkosti v domě. Nemusíte se obávat, že by vzduch byl příliš suchý nebo naopak vlhký. Je možné umístit rekuperaci do každého rodinného domu? Dodatečná instalace rekuperace nemusí být možná vůbec, anebo jenom s většími obtížemi. Proto je dobré na to myslet už při výstavbě. A to není možné jiné řešení? Existují i lokální pokojové rekuperační jednotky, ale je to takový kompromis. A je třeba nějaká běžná údržba u těch rekuperačních jednotek? Určitě je potřeba pravidelná a hlavně včasná výměna filtrů. Pro dnešek se loučíme, přejeme krásný den. Mějte se krásně.